Pane trenére, zakončili jste tu přípravu výhrou nad Hradcem, to asi potěší takhle dobře zvládnutá generálka. Tak my jsme hlavně rádi, že jsme vůbec na závěr té přípravy mohli hrát s takhle kvalitním soupeřem. Myslím si, že doopravdy, jak bylo dneska vidět, tak Hradec je pro mě rozhodně kandidát mezi nejlepší 4 manšafty v extralize. Neskutečně posílil, má opravdu velmi, velmi kvalitní mužstvo, takže jsme rádi, že jsme dokázali s tímhle svým soupeřem držet krok. Samozřejmě začátek zápasu patřil jednoznačně Hradci, kdy nás vlítli a dostali nás pod velký tlak. Dohrávali nás a bylo to hodně fyzicky a psychicky náročný, ale jsem rád, že se naši hráči z toho dokázali oklepat a dokázali ustát i tenhle ten těžký začátek. A myslím si, že potom od půlky už první třetiny jsme začali hrát mnohem víc na puku a začali jsme si vytvářet šance. A potom dvě třetiny si myslím, že se hrál parádní hokej nahoru dolů a za stavu 1-1. To bylo o tom, kdo dá asi toho rozdílového góla a jsem velmi rád, že se to povedlo nám. A takovýhle vítězství určitě pomůže do toho dalšího tréninku a doufám, že i dostat tu extraligu. Letali tam i pěsti, ukázalo to, že se nebudete bát ani během sezóny, že bude třeba tak přitvrdit. Tak rozhodně nejsme asi mužstvo, který by se chtělo touhle s tou fyzickou hrou extrémně nějak praktikovat, ale myslím si, že jsme ukázali na druhou stranu, že naši hráči se nebojí fyzických kontaktů, nebojí se těch fyzických soubojů. Ustáli to velmi, velmi dobře, byť to bylo chvílema hodně vyhrocený, tak jsme to dokázali ustát a myslím si, že naše přednost je hlavně ve hře na puku a to jsme potom ukazovali podle mě v těch 50 minutách. Příprava je teď za vámi, jak jste spokojeni s tím herním progresem? Tak já věřím, že dneska to bylo i vidět, že to vyústilo, si myslím, že poměrně velmi dobře. V defenzivě si myslím, že jsme zapracovali velmi, velmi slušně na organizaci hry. Neměli jsme podle mě úplně nějaký zásadní problémy vzadu. V útoku, tam samozřejmě na tom pracujeme neustále, tam nás trošičku trápila produktivita, ale i s takhle silným soupeřem jsme dokázali vstřelit 4 branky a prosadit se dokonce 3x přesilový hře, takže to je pro nás velmi vzbuzující, takže myslím si, že bychom měli být na start extraligy připravený snad dobře. A když se ještě vrátíme do toho přípravného období, jak moc vám hodilo, jak se říká, klacky pod nohy, to, že jste nepostoupili v generáli Česká kapu ze základní skupiny? Tak určitě nás to mrzelo, neřekl bych, že nám to hodilo klacky, ale určitě nás to mrzelo, protože v tom generáli kapu se hrály opravdu velmi kvalitní zápasy. Ty soupeři proti nám nastupovali ve velmi dobrých sestavách, takže to jsme rozhodně kvitovali a byla škoda, že jsme nemohli v tom pokračovat a přidat ještě nějaké další zápasy. Na druhou stranu využili jsme 2 prvoligové soupeře, který nám taky v té přípravě velmi pomohli. Ty zápasy byly zase trošičku jiný, ale museli jsme trošku improvizovat, jak se sestavama, tak s těma zápasama, ale myslím si, že celkově s tím programem, který jsme absolvovali, tak jsme spokojeni. A vlastně během té přípravy proběhly nějaké ty hráčské transfery. A jak se takhle vracíte? Jste spokojeni s tím, jak je sestavený teď ten tým? Tak já myslím, že jsme spokojení s těma hráčema. Ty hráči, který jsme tady chtěli mít a chceme mít, tak je tady máme. Samozřejmě ten tým je vždycky živý organismus, který se bude vyvíjet. Samozřejmě i dál, není to teď uzavřená kapitola. Některý hráče jsme vyzkoušeli, dali jsme je, aby měli větší vytížení do Sokolova. Takže, ale víme na jakou pozici a kam je můžeme využít a že si je můžeme počítat. Takže rozhodně, teď jsme spokojení, jak to mužstvo je poskládaný a víme ještě, kam můžeme šáhnout a případně dalšímu nějakému posílení nebo náhradě nějakých hráčů se určitě bránit nebudeme. Když se podíváme konkrétně, tak v brankovišti ukázali i mladíci za Filipem Novotným, že odchod na Bednáře nebude zas takový velký problém. Jak vás to těší? Tak potřebujeme k Filipovi určitě do dvojice, případně do trojice nějaký kvalitní golmany. Myslím si, že tady máme kvalitní mladý golmany. Chceme jim dát příležitost, stejně jako Honzovi Bednářovi. A vraceli nám to výbornýma výkonama teďko v té přípravě, takže se nemusíme bát, je tam taky nějakým způsobem zařadit, takže za to jsme velmi rádi. Filip je samozřejmě naše jasná jednička, na kterou budeme spolíhat, ale je jasný, že nemůže odchytat celou sezonu sám a potřebuje si i pomoc tím, že si odpočine v nějakých zápasech
Takže jsme rádi, že tady máme kvalitní mladý gulman. Máte v kádru dva hráče z NHL. Už máte teď vymyšlenou nějakou tu strategii, jak je potom nahradit, nebo to budete řešit až v záchodu? Budeme to řešit asi za chodu. Tak uvidíme, jak ta situace vůbec celá bude s NHL. Jestli NHL začne nebo nezačne, nebo kdy začne. Takže teď samozřejmě nějaký plán máme, nějaký výhled máme, ale budeme to řešit, až ta situace nastane, až budeme vědět, že by ty hráči případně museli odjet. Takže věříme, že tady budeme mít co nejdelší dobu, protože pomáhají nám jak v tréninku zvýšit tempo a kvalitu tréninku neskutečným způsobem nám v tomhle tom pomohli, tak samozřejmě potom i v těch zápasech na ledě. Takže jsme hodně rádi, že tady máme a věřím, že tady budeme mít co nejdýl. A nakonec, čím do té sezony půjdete? Bude to minimálně zopakovat to předkolo nebo míříte ještě výš? Já bych zůstal bych asi při zemi. Určitě chceme se porvat o playoff, chceme se porvat minimálně o předkolo. To je náš základní cíl. Všichni, co jsou v té kabině tady, tak se chtějí o tyhle playoffové zápasy porvat a udělají pro to všechno. A na co to potom bude stačit, to se potom uvidí. Ta extraliga je extrémně vyrovnaná. Ta sezona bude asi letos taky extrémně specifická, takže uvidí se, v jakém režimu budou ty zápasy vůbec, jestli se bude něco odkládat, nebude odkládat a tak dále. Takže uvidíme vůbec, co ta sezona přinese, ale to, aby jsme se dostali minimálně do předkola, tak proto uděláme 100%.